Váš foťák. Elektrodní rakovině. To je hodně dobrá. Je hodně dobrá. Paroš! Jaro, ty máš foťák. Nož halopatný. Paroš! Jo, já už to prostě. Vem mi to! Skoro, vle. Skoro, vle. Žejdlik. Anoš. Skoro, vle. Halpartno! Dekadence. Rozsykání. Rozsykání dekadence. Ale myslím, že by to jako dalo počítat jako s robotkou. Ale to třeba já to by byla počítač, že? Sestač! Jdu tam. School of Rock! River, co to je? Sám nevím, co to je. Elegantní sebe. Okej, ty máslo! No, já jdu do Michala. Ale Michale, co dělám? Co dělám, kardeří? Thank you.
Hrdečáci v akci. Hrdečáci v Pardubicích. Víčka! Víčka!